Emisní povolenky jsou moje oblíbené téma. Individuální kroky mohou pomoci, ale sami toho tolik nezmůžeme. Je důležité volit. Udržitelnost nelze oddělit od válek a dalších krizí a změna klimatu by měla být tématem všech stran napříč politickým spektrem. I to říká dnešní host podcastu Bedny, Roza Haškovcová, mladá popularizátorka faktů o změně klimatu a o tom, jak ji řešit. Bedny. Otevíráme témata, která hýbou světem. Rozhovory Honzy Žižky s lidmi, kteří mají co říct. Když mluvím o něčem, že je něco problém, tak je potřeba navrhnout nějaké řešení. Ti odpůrci nejsou nutně proti nějakému vědeckému konsenzu, ale nevidí to řešení a tak radši zvolí tu variantu popírat. To jsem se najednou ocitla ve studiu 5 lidí a 2 z nich mi tvrdili, že za změnu klimatu člověk nemůže. Změna klimatu by měla být tématem všech stran. My jsme za první 2 roky války naposílali do Ruska za nákup fosilních paliv víc, než jsme poslali na pomoc Ukrajině. Pozvat si nějakého experta, který bude přednášet, nebo to může být to jídlo, nebo to může být swap pro celou školu. Ta hodnota přírody samé o sobě je velká. Rozárie Haškovcová je mladá popularizátorka faktů o změně klimatu a o tom, jak ji řešit. Ve svých videích mluví o dekarbonizaci, udržitelnosti, takzvaném greenwashingu, technologických inovacích i politických krocích, jak zpomalit změnu klimatu a zamezit jejím negativním dopadům. V březnu vystoupila na demonstraci na Letné s kritikou sníženého financování národních parků a škol, jež vzdělávají studenty z části v přírodě. Roza studovala politologii a mezinárodní vztahy na Karlově univerzitě a v současnosti chodí na Sciences Po v Paříži, kde se zabývá environmentální politikou. Pozoruje Roza v Česku podobnou společenskou dynamiku jako americká vědkyně Katrin Hayhoe, se kterou jsme mluvili v předchozím díle. Daří se z jejího pohledu konečně v Česku vyvracet mýty, podle nichž změnu klimatu nezpůsobují lidé, a liší se nějak přístup k klimatickým opatřením ve Francii oproti Česku? Jsem rád, že dneska můžu s Rozou tyhle otázky probrat. Rozo, vítej na rádiu Wave. Ahoj, děkuji za pozvání. Rozo, tenhle rozhovor natáčíme na začátku května, 2 dny poté, co na Šumavě naměřili v noci -11 stupňů. Mrazy podle České televize způsobily milionové škody ovocnářům, podobných teplotních výkyvů bude kvůli změně klimatu přibývat. V minulém rozhovoru mi vědkyně Katrin Hayhoe říkala, že jeden z nejlepších receptů na to, jak mluvit o klimatu, je ptát se lidí, jestli jim počasí přijde divnější. Přijde ti, že toho, že je počasí divnější, si lidé v Česku všímají a spolu s tím se mění i pohled na změnu klimatu? Já jsem velmi rezonovala s tím, co Katrin říkala v tom rozhovoru. Velmi se mi líbilo, jak o tom mluvila a ve spoustě věcí bych to podepsala a to i u tohoto výroku. Já si trochu myslím, že pro lidi mojí generace, mě je teda 23, tak řekněme nás jako mladých, že se to pro mě trochu těžko pozoruje, protože přece jenom člověk byl jako mladší, teď ještě věřil třeba na Ježíška, že jo, jako bylo tam spoustu věcí, tak vybavuju si třeba, že ano, jako Vánoce bývaly bílí, když jsem byla hodně malá, ale vlastně těžko se mi to hodnotí tím věkem, myslím. Ale třeba když se přesně o tom bavím jako s babičkou, tak ona po chvíli říká: no jasný, vždyť to prostě bylo úplně jinak a jakože bychom měli takhle 30 v létě, to vůbec nebylo normální a bylo to spíš jako dost speciální, dost neobvyklý. Takže nevím, do jaký míry tohle funguje pro moji generaci, protože prostě ten zážitek přece jenom máme jiný, člověk si pamatuje trošku jiný věci, má to dětství trochu, že jo, překroucený těma vzpomínkama. Ale myslím si, že u těch starších generací to určitě funguje a líbí se mi, jak ona to nazývá. Jestli na tom počasí není něco divného, to mi přijde jako dobrá otázka. S Katrin jsme se v rozhovoru bavili i o čím dál extrémnějších přírodních jevech globálně. Ona zmínila třeba rozsáhlé požáry v Kanadě v roce 2023. Podle Katrin bohužel požáry z jejího pohledu přispěly spíš k pocitu bezmoci, než ke změně politických preferencí nebo posunu kanadské společnosti k větší aktivitě obecně. Zaznamenáváš možná i v naší generaci někdy podobnou apatii, kdy prostě nevíme, jak se se změnou klimatu vypořádat? A máš nějaký recept, jak podobné apatii čelit? Já se v komentářové sekci svých videí často právě stýkám s lidmi, kteří hodně často mi říkají, jo, jako změna klimatu je problém, já rezonuju s tím, co říkáš, jako věřím tomu, věřím vědě, těm závěrům, ke kterým jako přichází a který jsou dost jednoznačný, ale přesně jako jak můžu přispět. A často já tam ještě mám tu kategorii třeba lidí i pod 15 let nebo pod 18, kdy ta frustrace jako bývá fakt velká, protože ti lidé, že jo, často bydlí s rodiči, nemůžou úplně ovlivnit, jakým způsobem si zateplí barák, jestli budou mít soláry na střeše, čím budou jezdit, že jo. Možná ani nemůžou úplně ovlivnit, co budou jíst, třeba kdyby se chtěli rozhodnout jíst víc rostlině. A zároveň nemůžou
nemůžou volit, nemůžou vlastně se moc angažovat, být součástí nějaký občanské diskuze a tam tu frustraci jako vnímám velkou a je mi to vždycky hrozně moc líto, protože jsem byla v podobné situaci, taky jsem se hrozně chtěla angažovat a vlastně jsem nevěděla jak, tak jako moje řešení bylo, že snad když mi bylo 13-14, tak jsem vytvářela takový plakátky o tom, kolik třeba plastu se jako použije za den a nalepovala jsem to na kontejnery v naší obci. Jsem se snažila prostě dělat cokoliv, abych mohla o tom mluvit a dělat z toho téma. Takže tohle to třeba vnímám a je mi to vždycky hrozně líto, takže já mám takový kanál ekopříležitostí, kam schlukuju lidi, kteří chtějí něco dělat a mám tam různé možnosti dobrovolnictví nebo práce, stáží, kde se zapojit, jak se angažovat a snažím se právě mířit i, abych měla i něco pro ty pod 18. Ale zároveň já, podobně jako Catherine, taky si hodně důkladně čtu a studuju vlastně nějakou tu jako psychologii toho, jak člověk třeba vnímá ty environmentální problémy, takže velmi rychle jsem se naučila, že vlastně vždycky když mluvím o něčem, že je něco problém, tak je potřeba navrhnout nějaké řešení, protože když tam člověk to řešení jako nedá, tak vlastně na toho člověka akorát uvalí tuhle obrovskou tíhu. Je to komplikovaný téma, je to strašně moc oborů, který by člověk jako měl rozumět, aby vůbec se dostal k tomu jádru toho řešení. Takže já tohle je jako framework vlastně každého mýho videa, že nastíním nějaký problém, snažím se vysvětlit, proč je to problém a pak dám lidem řešení jako hele, pojďme tohle udělat a je to něco, do čeho se můžou všichni zapojit. Jako často to je skrz nějakou petici, ale dělala jsem i různý jako psaní dopisů třeba na SVJčko, na obce, třeba kvůli odpadům a tak. Takže hodně tohle se mnou rezonovalo, to, co i ona tam říkala, a je to něco, na co hodně myslím při tvorbě svých videí, že je opravdu potřeba těm lidem ukazovat ta řešení. A taky to budu jí trochu opakovat, že velmi často my se shodneme na tom, že jsme znepokojení, že nějakým způsobem víme, že změna klimatu se děje, jsme z toho třeba i naštvaní, máme z toho třeba i strach možná, frustrovaní jsme. Ale potom, když dojde na to lámání toho chleba, tak pojďme to řešit, tak najednou se často jako zasekneme, jako tyjo, počkat, já mám něco jako měnit, to se mi jako nelíbí, že jo. A tam je potom přesně to, co ona popisovala, že často ti odpůrci nejsou nutně proti nějakému vědeckému konsenzu, ale zkrátka jako nevidí to řešení a tak radši zvolí tu variantu popírat, než se snažit to řešení najít. No, tahle odpověď mi připomíná tvoje video, kde ležíš na posteli a brečíš, přijde jiný člověk, což si taky ty, a říkáš: hele, není to tak špatný, nějaký pokrok tady je. V minulosti jsme na Českém rozhlase s Ondrášem Přibylou, který vede skvělou stránku Fakta o klimatu, mluvili o tom, že se Česko otepluje zhruba 2x rychleji než světový průměr. Kdybys měla vyjmenovat hlavní dopady, které pozorujeme v Česku už teď, co by to bylo? Vím, že jsi zmínila třeba povodně z roku 2024, které byly kvůli změně klimatu intenzivnější. Ano, z nějakého procenta. Tak určitě se dá mluvit o suchu, to je něco, co vlastně mám pocit, že je tématem jako jak lesnictví, tak zemědělství v podstatě každý rok. Nyní jsme třeba byli, ještě s pár dalšími influencery, jsme byli na Šumavě, kde právě jsme probírali dopad sucha na lesy, jak to potom souvisí s kůrovcovou kalamitou, nebo potom s lesními požáry. Potom něco, co lidi se s tím přesně dokážou jako stotožnit, něco typu otázky, nepřijde vám to počasí divný, tak jsou třeba studni. Spoustu lidí žije v domě už po nějaké jako generace a vždycky tam byla voda v té studni a teď tam třeba není. Tak to je taky takovej, řekněme, velmi fyzicky viditelný příklad toho, že něco se očividně mění a něco je jinak. A potom za mě, jak říkám, ta absence toho sněhu v zimě, respektive, že pak vždycky napadne hrozně moc, hrozně rychle v nějakém velmi krátkém období a potom je zase pryč. A není to taková ta kontinuální sněhová pokrývka, jako si pamatuju fakt, jako když jsem byla hodně malá. A potom samozřejmě, co asi nejde si nevšimnout, jsou extrémní teploty v létě. Opravdu si pamatuju, když jsme byli u babičky, tak ona říkala, zítra bude 30 stupňů a já říkám, a co to znamená, jako to je jako hodně? Ona říkala, no, to je tak jako 1-2krát za léto, prostě to je hodně neobvyklý, to znamená, že bychom měli být vevnitř a třeba půjdeme do bazénu odpoledne nebo něco takového. Pamatuju si, že mi říkala, že to není běžný. A pamatuju si teď z minulých let, že vlastně každý léto to bylo tak, že 30 stupňů úplně normálně, že se nedá spát. Bydlím v paneláku, tak tam je to jako výhřevna opravdu pořádná. Rozumím. Tam se těžko existuje v létě. Mám to podobně. Jak často v Česku slýcháš, že vlastně nevíme, jestli změnu klimatu způsobuje spalování fosilních paliv lidmi? Nepřijde ti absurdní, že v
V médiích tyhle dezinformace pořád zaznívají, přestože máme metastudie z Cornell University z roku 2021, podle níž 99,9% vědeckých studií o změně klimatu se shoduje na tom, že ji způsobuje člověk. To samé už dlouho zaznívá třeba z IPCC, Mezinárodního panelu pro změnu klimatu, ve kterém jsou zastoupeni i čeští odborníci. Je to pro mě opravdu zvláštní v tom kontextu, že já, když se scházím s lidma, tak tohle není něco, co řešíme. Většinou ty otázky se točí okolo toho, a co ty soláry a jak ty větrníky, za co jsem hrozně ráda, že už ta debata je u těch řešení, nebo se mě lidi ptají, jak můžu přispět a tak dále. I v těch komentářích vlastně nesetkávám se tak často s tím, že by mi někdo říkal, hele, změna klimatu není nebo ji nezpůsobil člověk. Já jsem pak třeba byla překvapená, minulý rok jsem byla v České televizi na debatě a tam najednou já jsem si myslela, že budeme přesně probírat jako do jaký míry může být naše energetika závislá na obnovitelných zdrojích energie, že se budeme bavit o fleetových emisí u aut, což je evropská regulace. To jsem myslela, že bude téma, a najednou tam sedím a dva lidi v tom sále mi tam tvrdilo, že vlastně vůbec si nejsou jistý, jestli za změnu klimatu může člověk. A já jsem si říkala, to snad není možný, teď tohle je jako 10% populace. To stejné číslo, které Catherine citovala, myslím, že to bylo z Ameriky, tak to samý platí i u nás, že to množství těch popíračů nebo lidí, kteří si třeba nejsou jistý tím, co za to změnu klimatu teda může, je spíš minimum a není tak výrazná v té společnosti, ale přesně jakoby nějakým způsobem jsem se najednou ocitla ve studiu 5 lidí a 2 z nich mi tvrdili, že za změnu klimatu člověk nemůže. Pro mě to bylo, jako jsem si říkala, jak je to možné, že takhle v těch médiích pořád ten vzorek jako vyskakuje nadproporčně vyšší, než jsou ty jako statistiky té populace. Takže z nějakého důvodu bohužel v tom veřejném prostoru to pořád zaznívá, přestože v té populaci je to vlastně dost malé procento a jak říkám, ani já, když se s lidma setkávám, tak není to zas tak častý argument. Jo? Že slychám různou kritiku zprava, zleva, ze zhora, ze zdola, ale tohle už vlastně bývá dost málo častý a pak mě vždycky překvapí, jak často se objevím v nějakém médiu, veřejném prostoru a tam to pořád vlastně nadproporčně zastoupený je. Proč si myslíš, že to tak je? Catherine mluví o tom, že je to kvůli averzi k řešením. Určití lidé třeba vnímají některá řešení změny klimatu za ekonomicky neliberální, možná moc progresivní nebo sociální a potom vztáhnou tu stejnou logiku i na vědu o změně klimatu, aby jejich mindset zůstal koherentní. Myslíš, že by to mohlo být kvůli tomu? Já si myslím, že určitě, jako 100% souhlasím s tím, jak ona to říká a vnímám to velmi podobně, protože přece z jakého důvodu by měl kdokoliv jakoukoliv motivaci popírat závěry vědců, že v žádném jiném oboru tohle nevidíme přece. Nebo dobře, tak ještě s očkováním se to bohužel děje, ale je to velmi málo, že bychom začali přesvědčovat vědce, že ale vy to máte určitě špatně spočítaný. No, zároveň lidé, kteří se občas odvolávají právě třeba na fyziku a na další vědní obory, tyhle obory často nevystudovali nebo se v nich minimálně nesoustředí přímo na změnu klimatu a nemají skutečné porozumění té vědní disciplíně. No tak já bych prostě souhlasila s tím, že je tam určitě nějaký jako strach ze změny, což je ale zároveň přirozený. Prostě lidský bytosti mají strach ze změn a jednoznačně konec fosilních paliv je obrovská změna. Přece jenom ta společnost je do velké míry postavená na pálení fosilních paliv. Díky fosilním palivům jsme tam, kde jsme dneska, že máme ten jako komfort a já bych řekla luxus, ve kterým dnes žijeme. A ta obava jako dává smysl zároveň. Já taky na to nehledím tak, jako že bez obav v pohodě budeme mít elektřinu z větru a tím se všechno vyřeší. Ta změna bude velká a já si myslím, že to může být změna k lepšímu určitě, že můžeme mít nějakou budoucnost, která právě bude i pohodlnější, ve které budeme radši, která prostě bude znamenat čistší vzduch, bude znamenat větší pohodlí, bude znamenat větší nějaký jako spojení s přírodou, což je spojený s nějakým, že nám je psychicky dobře. Takže já si myslím, že ta budoucnost může vypadat hezky a může být v souladu s udržitelností a životním prostředím a zároveň bych úplně nezahazovala ty obavy těch lidí, jak ta transformace bude vypadat, protože samozřejmě tam jsou typy průmyslu, který se těžko dekarbonizují a bude to ještě běh na dlouhou trať, takže to nebude zítra, ale právě proto já vždycky říkám, jako potřebujeme všichni spolupracovat, pojďme každý přispět, pojďme se snažit to dostat do nějaký podoby, která se nám jako líbí a která dává smysl. A ne, že přesně budeme jako zabedněni říkat, ne, radši nic jako nebudeme dělat. Na druhou stranu bych chtěla vlastně říct, že rozumím tomu, že lidi mají strach a je to přirozený. Bublina Sciences Po je asi jiná než zbytek Francie. Přesto se tě zeptám, přijde ti, že přístup Francouzů ke změně klimatu je v něčem odlišný od toho českého? Je to pro mě trochu těžký hodnotit, protože za prvý je to určitě bublina, za druhý já jsem hodně v mezinárodním
prostředí. Hodně se bavím s lidmi z celého světa, který z té Francie nejsou. Neumím bohužel francouzsky, takže se s Francouzema nepobavím. Já bych řekla, že to je trošku podobný. Třeba když jsem byla v Holandsku, tak jsem tam cítila mnohem větší ten rozdíl, že jako wow, oni prostě fakt to jako řešejí a fakt je to pro ně srdcový téma, nebo že opravdu to chtějí jako řešit. Možná to vnímám i trochu skrz obchod, že mám pocit, že tam v supermarketech bylo vždycky spoustu vegetariánských možností a jídla a v restauracích všude byly vegetariánské možnosti a teď ve Francii mám často problém se najíst. Ale tak to je takový měřítko, který nevím, jestli úplně znamená, že jim to tam je jedno všechno. A tak je to takový ten každodenní pocit. Prostě Jo, je to, ale zároveň třeba Paříž udělala velké změny ve městě, co se týče dopravy. A to je tam opravdu jako citelný. Podařilo se jim snížit během 10 let oxidy NOx z výfuků z aut o polovinu. A jako opravdu tam ten vzduch je lepší. Pořád myslím si, že většina denní bázi, když tak občas na to kouknu, tak je to zhruba stejně s Prahou, ale bylo to tam prostě mnohem horší, taky to je obrovský město, že mnohem větší než Praha. A zavřeli spoustu ulic pro auta, třeba úplně, zavřeli třeba nábřeží pro auta, vybudovali tam cyklostezky, pak samozřejmě mají i dobrou veřejnou dopravu, že mají dobrá spojení s periferií toho města, takže ty lidi z těch periferií nemusí dojíždět autem, ale dojíždí těma vlakama. Takže v tomhle smyslu tam jsou třeba určitě napřed, co se týče nějakého toho městského plánování, urbanismu, ale zase žiju v té pařížské bublině. Žiju jenom v Paříži. Vlastně jsem skoro nebyla mimo Paříž. Bohužel škola je náročná, tak jsem nestihla úplně jako cestovat. Tak vnímám to, že to je možná podobný. Prostě nemám pocit, že by tam byly nějak o hodně jinak. Ale tak je pravda, že ty vlastně v jednom ze svých videí zmiňuješ, že mezi lety 2022 a 2023 ubylo v Paříži 37 000 registrovaných vozidel aut a v Praze jich za rok přibylo 24 000. Tak asi tam nějaká mezera je, možná se dostaneme na tu stejnou úroveň. Jak to je ve Francii s fast fashion? Ty taky jsi mluvila o tom, že oni tam zakázali promo fast fashion, jestli to chápu správně do nějaký míry? Ano, teď úplně se připadám, jestli mi čteš jako myšlenku, ale tohle je video, který má být až příští týden, tak teď si říkáme jako Ježišmarja, jak to víš. Ano, to třeba tam řeší dost, ale hlavně proto, že vlastně Francie je známá svým módním průmyslem, ale často to upřímně je móda, která je vyráběna úplně stejně v továrnách, ve fabrikách, prostě v Asii. Ale tady ty jejich firmy vlastně často zavírají kvůli ty ultra fast fashion, to znamená Shein, Boohoo, AliExpress a takovéhle věci. Takže tam proti tomu brojí si myslím hlavně z toho pohledu, že tam jsou ty módní značky, které zavírají, protože mají tu konkurenci. Zároveň bych trošku tam byla kritická vůči tomu, že oni, jak říkám, oni sami nemají tu výrobu, kdo ví, jak zelenou nebo udržitelnou. Ale jo, jako mám pocit, že oni velmi často jsou progresivnější s těma zákonama udržitelnejma, že jednoznačně tam víc ty věci řeší, třeba tam sexování vajíček u kuřat, že vlastně oni tam mají zákon, že rozeznávají pohlaví kuřete, oni určí pohlaví toho plodu a tím pádem se ten plod nemusí narodit. Zatímco my tady máme vlastně to, že se to kuřátko narodí a potom to nevhodné pohlaví prostě rozmixujou. Je to dost drastický, dost nechutný. To jsem dělala, když jsem pracovala právě v parlamentu, tak jsme se snažili prosadit takový zákon, který by to i u nás institucionalizoval. Takže jo, jednoznačně jako někdy ty zákony mají jako napřed, že chtějí to nějakým způsobem řešit. Uvidíme teď vlastně třeba ten zákon o tom fast fashion čeká u Evropské komise, protože je to nějakým způsobem zásah do trhu, který máme společný, takže teď se uvidí, jak to dopadne. Když jsem byl v Glasgow na klimatické konferenci, hodně se mluvilo o studii Nature Climate Change, podle níž 37% všech smrtí způsobených vlnami veder, tak za nimi stojí změna klimatu. Novější data, která cituje i britský deník The Guardian, ukazují, že v Evropě mohla v letních měsících změna klimatu za zhruba 2/3 úmrtí v důsledku veder. Bylo jich víc než 16 000. Tahle statistika je pouze jedním z dopadů změny klimatu na lidi, kterých jsme svědky už dnes. Před chvílí jsem se tě ptal na Česko. Jaké dopady změny klimatu tě znepokojí z globálního pohledu? Já mám největší obavu o ty země, kde to prostě bude mít ten největší efekt, to znamená třeba Senegal nebo Mozambik, státy Afriky nebo i státy jako Asie okolo rovníku, kde zkrátka ta teplota bude tak vysoká, že tam nebude možný žít. Že už teď dochází k dezertifikaci v Sahelu, že se rozšiřuje vlastně poušť kvůli suchům. A ti lidé potom, kde mají obdělávat tu půdu a tohle mě nejvíc nepokojuje na té globální úrovni. Vyloženě, kam ty lidi půjdou, co budou dělat, jak se budou obživovat a že to jsou ty lidi, kteří přesně neměli ten užitek z toho pálení fosilních paliv, že oni jako nedosáhli na ten komfort, na který jsme třeba dosáhli my, že oni prostě nespůsobili tu změnu klimatu. Tak to je pro mě něco, co řeším nejvíc. Ty kromě toho Sahelu vlastně zmiňuješ i úbytek úrody v Nigérii. Myslíš, že
investice do adaptace na změnu klimatu v rozvojových zemích by vlastně mohly přispět k cílům těch, kteří často k téhle pomoci mají spíš negativní vztah, vzhledem k tomu, že se možná ti samí lidé často staví právě proti migraci? Ano, tak myslím si, že přesně pokud chceme snížit množství migrace třeba do Evropy, tak určitě jako klíčový je řešit tu příčinu, proč ti lidé odchází, a máme data o tom, kolik lidí odešlo třeba kvůli jako obrovským suchům. Přispívat na pomoc s adaptací zemím, kde opravdu ty následky jsou jako otázka třeba, jestli je možný žít nebo ne, tak tam mi to dává určitě smysl a přesně myslím si, že to je i ruku v ruce, že pokud někdo říká, že potřebujeme zastavit migraci nebo chceme méně migrace do Evropy, tak přece zároveň nemůžeme dál ten problém způsobovat, respektive nepomáhat. Takže určitě si myslím, že řešit tu příčinu je lepší. Věříš tomu, že změna klimatu by mohla být tématem všech stran napříč politickým spektrem a dokážeš si představit i taková klimatická opatření, která by vlastně mohla vyhovovat i lidem, kteří jsou třeba ekonomicky liberálnější, konzervativnější? Mě jako děsí to, že u nás v Česku se řekne životní prostředí a i hned je to nějakým způsobem schozený do nějaký nálepky levičák, že to je nějaká jako levicová politika, že automaticky ten, kdo mluví o životním prostředí, je levicově smýšlející, což tak prostě není. Pohled na environmentalismus má rozpětí od jako úplně nějakého fašismu, kdy i Hitler prostě používal rétoriku ochrany životního prostředí pro svou ideologii, tak můžeme prostě úplně doleva k nějakým antikapitalistickým představám environmentálních na té druhé straně. Takže existuje celá škála těch environmentálních ideologií a tím pádem říkat, že to téma je levicový, je vlastně v principu špatně, protože to téma, na něj můžeme prostě nahlížet z různých úhlů pohledu. Můžeme se neshodovat, jak ho budeme řešit, ale přijde mi absurdní, že v té české debatě a na té české politické scéně je to vlastně vykreslený tak, že ten, kdo řeší klima nebo životní prostředí, je levicový. Bedny na rádiu Wave. Změna klimatu v posledních možná 10-15 letech je vnímaná hodně jako téma mladých lidí. My v podcastu řešíme témata, která jsou možná nejdůležitější světově pro mladé lidi. Zároveň ale možná, když se člověk účastní některých protestů za klima, ta retorika lídrů těchto protestů občas může vybízet k panice. Katrin Hejhou zmiňovala, že strach a panika často nejsou těmi nejlepšími motivátory. Jakého stylu komunikace si příznivcem ty? Já jsem začala se svojí tvorbou právě v nějaký dualitě od tady toho strašení, konce světa, apokalypsa a tak dále, protože si právě myslím, že to nefunguje, respektive na ty lidi, kteří už to zafungovalo, až potřebujeme mít trošku dál. Jo? Že já taky jsem se k tomu dostala, takže mě někdo vlastně hrozně vystrašil. Teď zpětně si nemyslím, že to bylo úplně vhodný a už to prostě vidím taky trochu jinak, ale myslím si, že přesně ten správný framing to podle mě není a já se snažím na to spíš koukat tím způsobem, že hele, ty řešení máme, už všichni chápeme, že je to problém, jak z těch dat vyplývá, lidi jsou znepokojení, ale teď potřebujeme se bavit o tom, jakože OK, tak jaký máme ty možnosti řešení. Takže se snažím ukazovat, jak vypadají ty jednotlivé řešení, ať už tím, že se jedu někam podívat a jdu ukázat, hele, takhle vypadá komunitní energetika, to znamená, že si lidi mezi sebou můžou sdílet elektřinu, můžou tím ušetřit na elektřině a ještě ke všemu to nedělá emise. Výborný, prostě win-win. Nebo jsem se byla třeba podívat, jak to vypadá ve zpracování bioodpadu nebo gastroodpadu. Proč by vlastně lidi měli třídit, že jako opravdu tam je nějaký jako finální produkt, který z toho vzniká a že to smysl opravdu má. Nebo ukazovat právě ty dobré zprávy. Mám segment, že jednou za měsíc dělám právě video, kdy jeden člověk tam brečí a je v depresích a ten druhý člověk, respektive, jak už se říkala, obě tyto osoby jsem já, tak já tam vysvětluju sama sobě, že hele, ale těch věcí, které se děje, je spoustu a zároveň tam přidávám nějaký call to action, na čem se můžeme podílet. Já vnímám tu svoji úlohu jako vkládat lidem do rukou nějakou agency. Vkládat jim do rukou ty možnosti zkrátka, jak to řešit. A že nejsou nějaký jako individuální osoby, které můžou maximálně třídit odpad, ale že jsme součástí té společnosti a vlastně vkládat jim do rukou, co můžeme dělat. Být v tom kreativní a prostě se zapojit tady a tamhle, vyzkoušet tohle a nějakým způsobem být angažovaní a aktivní. Takže tak já vnímám tu svoji roli, že řekněme, snažím se, aby tím mým motem bylo jako hele, ty věci jdou dělat, máme ty řešení, existují ty řešení, není to vždycky snadný, není to jednoduchý, ale jsou, tak pojďme se jim jako věnovat. A to bych řekla, že je takový moje motto. Když ti někdo řekne, soláry brání úrodě na poli a větrné elektrárny zabíjí ptáky a jsou hlučné, vůbec tak nejsou ekologické. Co bys takovému člověku řekla? Já bych první začala tím, že já jsem byla tenhle člověk.
Aha. Že já jsem se celý život zajímala o životní prostředí a pak jsem právě slyšela, že ale počkat, ty větrníky zabíjí ptáky a kam budeme dávat ty lopatky a ty soláry, jako když doslouží, co s nima budeme jako dělat. A vlastně jsem k tomu přistupovala jako teď já přece jsem za tu přírodu, tak přece tady jako nemůžu být pro nějaký jako zdroj energie, který jako zabíjí přece ptáky nebo který pak nejde jako recyklovat a vytvoří další problém. Takže já sama jsem byla tímhle člověkem, takže dokážu s tím velmi rezonovat. A potom to mě bylo asi 17, byla jsem na táboře, kdy byli lidi z Fridays for Future. A já jsem s nimi domluvila, že hele, já mám nějaké věci, se kterými jako nesouhlasím, tak pojďme se o tom pobavit, pojďme o tom mít diskuzi. A já jsem jim říkala přesně tyhle věci. A teď jako retrospektivně, jako jim bylo stejně jako mě 17 a prostě jako oni ty data fakt jako měli nastudovaný. Oni mi říkali, hele Rozi, ale ty jsi jako nefér v tom, s čím to porovnáváš. Že pokud bychom to brali jako buď nebudeme vůbec svítit, nebo budeme teda mít elektřinu z větrníku nebo ze soláru, tak je samozřejmě lepší jí nemít. Ale prostě my jako lidi na ten svět nějaký ten dopad mít budeme, nějak tu elektřinu potřebujeme. A ty tady porovnáváš vlastně větrník, který ano jistě, bohužel zabije některé jako ptáky, ale pak tady máme uhelnou elektřinu. Je taky nějaká studie, která porovnává vlastně na 1 MWh vyrobené elektřiny úmrtí ptáků, tak je to úplně nesrovnatelný. O kolik víc vlastně ta uhelná elektrárna těch ptáků zabije. Plus ještě ten jako druhotný efekt té uhelné elektrárny, že jo, ne to samotné pálení, nebo ne ta samotná jako budova fyzická, ale i to, jaký bude mít efekt na to klima a to, že ti ptáci se zkrátka jako nebudou třeba umět tak rychle adaptovat a že potom jako zemřou v důsledku třeba klimatické změny, vlny veder a tak dále. Takže přesně mě bylo nastaveno tohle zrcadlo, že hele, ty tady jako hledáš nějaký dokonalý ideální řešení, který budou mít nulovou stopu, ale to není realita, ve které jsme a dokud si chceme rozsvítit to světlo a nabít mobil, tak nějakým způsobem do té přírody zasahovat budeme a snažíme se hledat řešení, které bude zasahovat méně než nějaká alternativa, kterou máme dneska. Takže tímhletím způsobem oni mi to vysvětlili a vlastně jako doteď mám vůči nim obrovskou jako pokoru a zároveň vděčnost, že se mnou jako úplně v klidu to rozebrali a já jsem pak samozřejmě jako šla domů a šla jsem si to sama nastudovat a teď jsem to začala číst a říkám si, tyjo, jako sakra, já to mám fakt blbě, jako vlastně úplně na to koukám špatně. A často se mi stává i dneska, jo, že mi píšou lidi, kteří říkají, já jsem pro přírodu, takže já nemůžu podporovat větrníky. Já říkám, hele, chápu, ale pojďme zkusit se na to podívat skutečně, že co porovnáváme mezi sebou, že jo. A zároveň ty věci přece jenom jdou dopředu. Přece jenom ta recyklace těch solárních panelů už je teď možná, jsou linky v České republice, který se tomu věnujou. A teď třeba novinka od 1. ledna 2026 evropský větrný průmysl si sám sobě zakázal, jako dohodli se na to mezi sebou, že nebudou skládkovat ty větrné turbíny, které dosloužily. S obnovitelnými zdroji se ale pojí i určité výzvy. Když jsem nedávno mluvil s vědcem Larsem Ševem z Univerzity v Edinburghu, mluvil třeba o tom, že přenosová soustava, což jsou vlastně ty kabely, jimiž teče elektřina v Británii, prostě nedokáže zvládnout tolik přesunu energie ze Skotska, kde je hodně větrníků, třeba někam k Londýnu. Přestože on sám je zastáncem dekarbonizace. Kapacita téhle přenosové soustavy totiž v Británii není dostatečná a v praxi to znamená, že ta země musí skotským elektrárnám někdy platit za to, aby dočasně omezili výrobu, i když by mohli dodávat. Tyhle náklady se pak promítají i do celkových nákladů systému a zvyšují cenu elektřiny. Vnímáš i tuhle stranu debaty? 100% určitě jo. Já jsem teď měla vlastně semestr elektroenergetiky, kdy jsme tohle hodně probírali. A přesně bych byla vlastně ráda, kdyby se ta debata mohla posunout od toho, budeme vůbec stavět ty jako větrníky kvůli ptákům nebo ne, který těm třeba jako otázkám a přenosové soustavy je jasný, že se bude muset nějakým způsobem modernizovat. A to si myslím, že je prostě jasný, že v ruku v ruce s obnovitelnými zdroji jde i ta podpora a modernizace přenosové soustavy. Je tam taky potřeba vyřešit akumulaci, congestion management, aby v nějaký moment, v nějaký části sítě prostě nebylo té elektřiny moc. A to jsou všechno věci, které se jako řeší a řešit musí. A je to zkrátka jiné fungování té energetiky, než to centrálně řízený, kdy prostě stačilo říct, tak přihodíme o trochu víc uhlí. A tady to je prostě více decentralizovaná energetika, která samozřejmě určitě má ty své výzvy. Zároveň si myslím, zrovna ve Velké Británii vyšel ten nový report NESO, to je ten National Energy System Operator. Ano, náš ČEPS v podstatě. Jo, operátor té ano, operátor té sítě, tak vydali nový report, který říká, že do roku 2050, pokud se dívají na variantu té elektroenergetiky, která má
být pro Velkou Británii nejlevnější, tak je to právě cesta skrz obnovitelné zdroje a skrz dekarbonizaci. Ale zároveň přesně tam započítávají i tady ty systémové náklady na tu přenosovou síť a tak dále. Že jistě, že nejde prostě jenom, že zapojíme větrníky a máme vyřešeno, je tam prostě spoustu jako fyzikálních problémů. V Evropě se hodně řeší takzvané emisní povolenky. Zjednodušeně to funguje tak, že firmy mohou vypustit určitý počet emisí, jedna jich potřebuje vypustit víc než druhá, a tak si ta první od té druhé pár povolenek koupí, aby mohla vypouštět. Cena za povolenku se postupně zvyšuje, protože jejich počet Evropská unie každý rok snižuje. Vysvětlil jsem to správně? Přijde ti to jako dobrý systém a oceňuješ celkově klimatickou politiku Evropské unie? Emisní povolenky jsou moje oblíbené téma. Aha. Ráda o tom diskutuju. Já vzhledem k tomu, že si myslím, že trh vlastně dobře alokuje zdroje, tak si myslím, že vlastně potřebujeme tržní řešení. Že není podle mě dobrým řešením říkat firmám, hele, vy toho vyrobte 50 a vy toho vyrobte 100 a takhle jako nastavovat kvóty, tak to si myslím, že už jsme si jednou vyzkoušeli takhle jako plánovanou ekonomiku a to si nemyslím, že funguje. Takže ten systém těch emisních povolenek nějakým způsobem říká, hele, ten trh funguje, pojďme to zachovat, ten princip, ale ten trh selhává nějakým způsobem. A to jsou přesně ty externality toho trhu, v tomhle případě negativní, kdy my zkrátka máme zdroje, třeba, že jezdíme těmi auty, ale může to být i nějaký velký průmyslový podnik, který si podniká svobodně, něco prodává, nakupuje třeba elektřinu, nakupuje nějaký materiál a tak dále, něco jako vyrábí, ale u toho zároveň vypouští ty skleníkové plyny, nebo i třeba může to být cokoliv, že jo, můžou to být i nějaké jiné jako škodlivé látky, které vypouští a vlastně my všichni za to neseme následek, za to, že ta firma si na tom vydělá. A ten systém těch emisních povolenek nějakým způsobem říká, hele, vy musíte zaplatit za to, co jste jako udělali, jo? Že nemůžete jen tak jako tady něco vypustit a teď my všichni se s tím máme jako srovnat, tak vy za to budete muset prostě zaplatit za to, co děláte. Takže já to vnímám jako nějakým způsobem jako napravení té křivosti toho trhu, protože jak jsem říkala, jako jinak to znamená, že my vlastně dotacema doplácíme za to, že jsou tady ty škodlivé externality. Tím, že ty auta tady jezdí, tím, že ty průmyslové podniky jako vypouští ty emise, tak prostě máme třeba ty extrémní výkyvy teplot, nebo máme různě výskyt astmatu, že jo, v Praze prostě ta situace s tou čistotou toho vzduchu je vlastně dost špatná a v některých lokalitách jsme dost nad hranicema toho, co třeba WHO, Světová zdravotnická organizace, doporučuje jako zdravý limit. A všechno tohle to způsobuje nějakou zátěž na zdravotnický systém, který my všichni jako platíme vlastně z daní. A teď ty společnosti si to jenom jako vesele prodávají a tady neřeší to, že systémově zatěžujou nějakým způsobem ty veřejné statky. Že jo? Takže já to vnímám tak, že pokud se shodneme na tom, že chceme zachovat existenci trhu a že trh jako dobře funguje, můžeme říct kapitalismus, tak zároveň mě tohle přijde jako správné zapojení se do toho trhu, kdy říkáme, tak musíme ho napravit, musí se promítat do toho spalování nebo do toho, jak fungují ty firmy, i to, že zkrátka způsobují nějaké škody. A v ten moment ta firma má na výběr, nebo nějaké to průmyslové centrum, buď, že se bude snažit investovat do technologií, které budou ty emise snižovat, anebo že prostě budou platit ty emisní povolenky. Zároveň je tam je tolik malých detailů, o kterých bych ještě mohla mluvit, ale například ty peníze potom, co jsou vybrané z těch emisních povolenek, tak potom je stát dává jako podporu těm firmám, aby mohly se právě jako modernizovat a elektrifikovat nebo nějakým způsobem snižovat ty emise. Takže není to jenom o tom, že platíte pokuty, ale jsou tam i nástroje, které se mají snažit těm firmám a průmyslovým podnikům pomáhat s tou dekarbonizací. A zároveň je potřeba říct, že u některých sektorů, který jsou obzvlášť náročný na dekarbonizaci, tak ty emisní povolenky oni dostávají zdarma od státu ve velké míře. Jo? Třeba typicky ocelářský průmysl dostává víc zdarma alokovaných emisních povolenek, než kolik musí platit. Takže je tam spoustu takových nuancí v tom, jak ten systém funguje, ale myslím, že takhle jsem ho popsala obecně. Bedny. Rozhovory s lidmi, kteří mají co říct. Teď jako ještě řeknu tu druhou část, že zároveň samozřejmě to znamená, že ta firma najednou má o výdaj navíc, že musí za tohle to zaplatit něco navíc. To znamená, že to nutně promítne do cen. A to potom znamená, že prostě věci budou dražší. Zvlášť ty věci, které jsou nějakým způsobem emisně náročné, protože teda, abychom byli, já jsem o tom mluvila trošku obecněji, ale ty emisní povolenky opravdu řeší jenom emise skleníkových plynů. Neřeší třeba plast nebo neřeší jako další environmentální škody. Takže potom ty věci, které jsou emisně náročné na výrobu, potom stoupne jejich cena. Což v některých případech by třeba nemuselo vadit, pokud je to nějaký jako zbytný zboží,
zdraží, tak prostě člověk pak koupí tu emisně lepší variantu, což by bylo jako žádoucí, jenomže potom máme věci typu vytápění, typu prostě ježdění autem, že jo, právě ty paliva, který člověk si nemůže úplně vybrat, jestli jako pojede autem nebo tramvají. Často, že jo? Že často jako lidi bydlí v oblastech, kde se nemůžou dopravovat jinak než autem a teď jim někdo řekne, tak a vy to budete mít dražší. A to je potom samozřejmě problém. A to jsou ty dvojky, veď? To je ta ETS2, ale vlastně já si myslím, že i to platí u té ETS1, jo? Že prostě pokud se to promítne do ceny oceli a potřebujeme ocel k tomu, abychom postavili dům nebo abychom vyrobili auto, tak v ten moment prostě se to zdraží jako nakonec pro toho koncového zákazníka. No a ta logika je teda v tom, že ty peníze, které jsme vybrali, by měly jít podle zákona jako přímo na řešení těch environmentálních problémů. To znamená, my vezmeme tyhle peníze a třeba dáme možnost, teď dávám příklad, dáme třeba možnost lidem koupit si elektroauto. Takže v té rodině přesně, která teď na to kouká, říká si sakra, zdražuje se benzín nebo nafta, tak jim řekneme, no ale my vám tady nabízíme, můžete si koupit prostě elektroauto a třeba vám na to dáme nějakou dotaci. Nebo tak zdražuje se vytápění třeba plynem, a vy třeba zrovna plynem jako topíte, tak vám řeknou, hele, tak my vám dáme tepelné čerpadlo třeba za nějakou zvýhodněnou cenu. Nebo to může být třeba zateplování budov. Tak v naší podobě v České republice to bylo formou Novou zelená úsporám, což byl dotační program, který byl právě na zateplování budov, na vlastně výměnu oken, bylo to na fotovoltaické elektrárny, na střechy jako budov pro rodinné domy. Později se k tomu přidali i bytové domy, byly k tomu přidaná ještě větší podpora pro opravdu ty jako nejvíce zasažené, ty lidi, kteří jsou opravdu v té největší nějaký jako finančním stresu. Takže mně v tu principu jako to dává smysl víc než, jak říkám, nějaký jako plánování, určování kvót a tak dále, že je to nějaký jako tržní mechanismus a musí tam ale fungovat i tady ta zpětná podpora. A to jako i s tím ETS2, tam vlastně byl ten klimatický sociální fond, který právě má mířit přímo na ty rodiny a má jim pomáhat se s tím nějak vyrovnat. Ale tohle jsou fakt jako náročné věci. Prostě přece jenom je to hodně osobní pro lidi, že jo, kde bydlej, jak bydlej, jaký mají auto, to jsou prostě hodně osobní věci. Zároveň tam musí probíhat opravdu jako dobrá komunikace ze strany toho státu. Jak o tu dotaci mají zažádat, kdo na ní má nárok, jak je to jakoby snadný nebo nesnadný tu dotaci získat. Prostě není to jednoduchý, když má stát něco takhle velkého organizovat. A myslím, že často v České republice bohužel narážíme na to, že my třeba ty peníze máme, my ještě dostáváme navíc od Evropské unie. My jsme jako braný jako ta země, která opravdu tu tranzici má hodně těžkou. Takže my dostáváme ještě navíc peníze od Evropské unie. Ale já mám trochu někdy pocit, že my jako vlastně je máme v rukou a teď si říkáme sakra, jak je dostaneme k těm lidem, že jako kdybychom neměli úplně kapacity na to umět těm lidem jako dostat. To mi přijde, že je jako obrovská nějaká slabina a něco, na čem by se určitě mělo zapracovat, protože ty peníze prostě jsou a samozřejmě ty emisní povolenky prostě nemůžou fungovat jenom jednostranně. Jo, jako někoho, kdo žije v Praze a má 2 auta, tak je třeba ta zvýšená cena kvůli té emisní povolence může třeba motivovat k tomu, že budu jezdit častěji vlakem, ale musí tam existovat ta možnost volby, že jo? Když ta možnost volby jako neexistuje, tak se to dělá dost těžko. Takže musí tam být nějaký ten zpětný mechanismus, který těm lidem pomáhá a já jsem vyjmenovala tady třeba možnost těch dotací, ale ono těch možností je spoustu. V Rakousku byl jako jiný model, který funguje nějak. V Kanadě měli model, kdy vlastně vraceli lidem na konci roku ty peníze třeba. Takže spoustu možností, jako jak říkám, moje oblíbené téma, ale kdybych to měla ukončit, tak vnímám to jako řešení, který mě dává největší smysl, že nejméně nějak zasahuje do toho trhu, ale zároveň musí být sociálně spravedlivý, to znamená musí se tam dávat pozor na to, že na to nebudou doplácet ti lidé, kteří už teď jsou na tom jako nejhůř. A myslím si, že se to dá, ale je to práce, kterou musíme udělat. No je vidět, že tě tohle téma baví hodně, ale je to dobře, že jsme to takhle rozebrali. Myslím si, že tyhle rozhovory spolu s tou Katrin můžou někomu sloužit jako způsob, jak pochopit změnu klimatu a její možná řešení víc do detailu. Emisní povolenky jsou pojem, který často zaznívá, ale málo kdo ho vysvětluje, tak jako si to právě udělala ty. Tak snad to lidem pomůže tyhle emisní povolenky pochopit. Jedno z videí, které si nedávno vydala, zmiňuje evropský předpis, který požaduje od firem, aby když tvrdí, že jsou eco-friendly, dokázali, že ekologické skutečně jsou. Myslíš, že by to mohlo omezit greenwashing leteckých a jiných společností? Tady to si myslím, že je další příklad nějakého zákona, který přesně řeší
zase nějakou nesrovnalost na tom trhu. Jo? Že ten trh nemůže fungovat tak, že já vám budu jako tvrdit, že já něco dělám nějak a že koupíte si tenhle zázračný lék a vy jako zhubnete nějakým jako švihnutím proutku, tak to pak narušuje ten trh, protože tam musí být ta transparentnost těch informací. Já musím vědět, co si kupuju, že jo? Aby to dávalo smysl. Takže já si myslím, že tohle je krok dobrým směrem k narovnání toho, jak funguje zase ten trh. A já to vnímám už teď, že spoustu těch firm už se na to připravuje už nějakou dobu. Četla jsem právě články od Econews, který analyzuje, že je třeba vidět, že evropské značky nebo značky působící na evropském trhu už třeba teď preventivně odstraňují některá tvrzení, některé plakáty, vyjádření, takový ty zelený lístečky a tak dále. Právě protože vědí, že tohle jako přijde, zatímco v jiných zemích to třeba roste. Takže tam byl jako vidět, že opravdu už jenom to, že to má jako vejít v účinnost, tak už ty firmy se na to připravují a já i jako influencerka, mně chodí briefy, já když spolupracuju s firmou, tak oni mi napíšou prostě, co je ten produkt, jak funguje, já nevím, jak byl vyrobený, prostě dostanou jako vlastně 20stránkový dokument o tom produktu, o té firmě a teď nově vlastně pokaždý já dostanu jednu stránku, která se jenom věnuje tomu prostě slova nebo slovní spojení, která nepoužívejte a že třeba nemůžu používat, je to přírodní, je to eko, je to enviro, je to, co se ještě používá, klimaticky neutrální, nebo nemůžu říkat, že to je čistý a tak. A já jsem za to hrozně ráda, protože já takový slova jsem nikdy nepoužívala. A pak je tam naopak stránka, která říká, tohle naopak říct můžete. Můžete říct, že třeba teď jsem měla čistící prostředky, že je to biologicky rozložitelný, nebo je to ze 100% recyklovaného plastu, protože prostě k tomu máme ten certifikát. Takže já už to teď jako vnímám, jo, že ty firmy opravdu, a to jsou často firmy, které nejsou nutně jako environmentálně zaměřený, ale zkrátka se připravují na tuhle novou legislativu. A co tak ty firmy používají, aby v lidech vzbudili dojem, hele, my jsme eco-friendly. Máš nějaký příklady, který bys uvedla? Jako když greenwashujou, hodně se používá to slovo přírodní, kdy to je takový zavádějící v tom, že co to znamená přírodní? Teoreticky všechno vzešlo z přírody, teoreticky je všechno přírodní a není proto žádná definice. Nebo že je něco kompostovatelného, jako co přesně to znamená? My k tomu nemáme žádnou oficiální definici, takže znamená to, že je to kompostovatelný jako u mě na zahradě v kompostě, nebo myslíte nějaký průmyslový kompost, kde prostě nějaká optimální teplota, ve kterém se to jako rozloží, nebo to znamená, že můžu to hodit jako do přírody, jako jen tak jako do lesa, znamená to, že se tam rozloží. To třeba je další příklad. Takový, že se o něčem říká, že je zelený, nebo že je eko, jo, to třeba taky často bývá, nebo jenom to, že se někdy dávají zelený lístečky, že tam nemusí být žádný tvrzení slovní, ale že se jenom dají zelený lístečky někam do rohu a zkrátka ta lidská mysl, že jo, musíme fungovat ve zkratkách, takže vidíme zelený lísteček, evokuje nám to, aha, zelený beru. A nebo se dělají takový jako fejkový certifikáty, že si ta firma vyrobí svůj vlastní odznak, štítek, který je zelený a působí to jako tak to nějaká instituce vydala a označila nás za zelený. Tak takovéhle věci se dějou a není to o tom, že by ta firma musela mít certifikát, protože to samozřejmě by zase bylo, že třeba pro menší firmy, aby si zařizovali na všechno certifikace, jako získat třeba GOTS certifikát je extrémně náročný. Ale zkrátka je to o tom, jako tak řekněte, jak to je, že jo? Tak řekněte ty věci, které o sobě můžete tvrdit a jsou pravdivý. No. Takže přesně to, že je jako biologicky rozložitelná formula, nemusí nutně znamenat, že na to člověk potřebuje nějaký speciální certifikát, ale zkrátka to se dá ověřit, že jo? Jestli to tak je nebo není. No. Včera jsem mluvil s Caitlanem Robertsonem, mladým irským novinářem, který už asi teď točí reportáže z válečné fronty na Ukrajině. Jak vnímáš změnu klimatu v kontextu pandemií a válek a podobně závažných událostí, které zažíváme nebo jsme v nedávné minulosti zažili? Jsou to propojené nádoby. Prostě my jsme za první 2 roky války naposílali do Ruska za nákup fosilních paliv víc, než jsme poslali na pomoc Ukrajině. Takže my jsme jako aktivně financovali stát, který nás napadl, nás jako Evropu. Takže to jsou opravdu jako propojená témata a není to tak, že teď nemůžeme řešit nic jiného, protože je válka. Jako vždycky se budou nějaký věci dít a prostě svět je komplikovaný a musíme řešit víc témat najednou. A je jasný, že potřebujeme nějak prioritizovat, ale zároveň to vnímám tak, že jo, teď prostě válka nebo nestabilita na Blízkém východě, Hormuzský průliv je zavřený, očekává se, že prostě vyletí nahoru ceny energií, zároveň třeba i na to je napojený, ale třeba ceny hnojiv. A to bude mít obrovský dopad na zemědělský průmysl, na jídlo, jako na všechno, že jako opravdu ten svět je hodně propojený, když se někde něco stane, tak tady to jsou ty bottlenecks, to jsou ty jako místa,
ve kterých, když se něco stane, tak jako to je kaskáda věcí, které jsou problematické. A teď, kdybychom volili tu odolnost, to znamená mít ty vlastní zdroje energie, mít ty vlastní jako bateriové úložiště, mít regenerativní zemědělství, který nepotřebuje takové množství hnojiv pro to, aby fungovalo, tak najednou jsme úplně v jiné situaci. Takže já si myslím, že to je opravdu jako spojený. Já jsem jako velmi pragmatická a vnímám to téma taky úplně stejně pragmaticky. Prostě, že pokud nechceme válku, tak nesmíme financovat našeho nepřítele, že jo? A to jsme prostě dělali 60 let, jsme prostě dávali obrovský objemy peněz jako přímo do rukou Rusku za fosilní paliva. A teď možná, co ještě namítne vždycky člověk, třeba který se mnou o tomhle mluví, tak řekne, no ale Čína, teď jsme závislí na Číně a já naprosto souhlasím, že to je problém. Prostě Čína je taky režim, který je autoritářský, komunistický. Bychom mohli polemizovat o tom, jak to s náma vlastně myslí. Tak přece jenom tam je velký rozdíl v tom, že si koupíme ten solární panel. Jasně, peníze dáme Číně. Bohužel tady u nás prostě ta výrobní kapacita není, protože ta Čína to umí udělat levnějc. A dáme si to na střechu, ale my z toho potom několik let vyrábíme tu elektřinu nezávisle potom. A potom si to můžeme zrecyklovat. To samé s bateriema. Bohužel prostě ta Čína si udělala obrovský dominantní trh s těma bateriema, kdy je od nich odebírají je i české automobilky nebo evropské automobilky. Je to taky závislost a jako rozhodně opakuju, to je taky samozřejmě problém, ale zároveň my tu baterii do toho auta dáme a jezdíme s tím autem, já nevím kolik let, 10, 15, 20 let, pak ještě tu baterii můžeme využít druhotně jako právě pomoc s vyrovnáváním přetoků elektřiny. A potom ji můžeme ještě ke všemu zrecyklovat. A to je prostě přece úplně něco jiného, než když nakupujeme každý den pořád dokola ropu, buď z Ruska, anebo ze zemí toho Blízkého východu, taky prostě z autoritářských režimů. Že? Takže to vnímám jako obrovský problém. Zároveň i Evropská unie, respektive Evropská komise navrhuje plány, jak bychom mohli my sami jako diverzifikovat to, odkud odebíráme ty jednotlivé zdroje, takže taky je nějaká snaha o to vrátit zpátky některé tady ty klíčové jako materiály. A u nás v České republice konkrétně máme spoustu technologií, které vyrábíme, těch zelených. A ukazuje se, vlastně nějakého výzkumu vyšlo, že česká ekonomika je snad druhá nejlépe připravená na světě, abychom z té dekarbonizace profitovali, protože my tady vyrábíme tepelná čerpadla jsou prostě klíč pro nízkoemisní teplárenství. Vyrábíme převodovky, vyrábí se tady koleje, taky prostě, že železnice, vlaky jsou jednoznačně jedna z cest, jakým způsobem jako dekarbonizovat. Takže u nás ten potenciál je velký, jako z toho profitovat a postavit na tom tu moderní ekonomiku. Druhým dechem dodávám, že jasně, že to není jednoduchý, jasně, že to není všechno win-win, jako musíme se odprostit od té představy, že to všechno bude jednoduchý bez problému. Jo? Jako samozřejmě se může stát spoustu věcí, může se nám to nepovést, ale proto zase se vracím k tomu, potřebujeme se o tom nějak bavit jako racionálně, jak můžeme pomoct té naší ekonomice se přetransformovat, kde prostě máme ty příležitosti, jak je můžeme jako uchopit, jak sem prostě nalákat víc investic, jak prostě můžeme udělat to prostředí jednodušší pro startupy, pro technologické firmy, jak můžeme snížit byrokracii, jak můžeme se propojit víc s Evropou a mít opravdu ten jednotný trh, který může konkurovat tomu americkému. Co může udělat každý z nás a jak vnímáš rovnováhu mezi každodenními kroky jednotlivců a řešeními na velkém měřítku? Katrin Hejho třeba v show Jimmyho Kimmela citovala výzkum, podle něhož za skoro 2/3 emisí skleníkových plynů od počátku průmyslové revoluce může pouhých 90 společností. Když si uvědomíme, že za většinu emisí můžou takhle velcí hráči, velké společnosti, jak do toho zapadají ty individuální kroky? Můj přístup k té udržitelnosti nebo obecně k těm environmentálním tématům začínal určitě na té individuální úrovni. Že člověk je prostě dítě, který vnímá, že tak tady se něco děje, jsem znepokojená tím, co se děje, chci něco dělat a je to přesně o tom, že člověk potřebuje vědět, co může dělat. Jako nutně to prostě potřebuje, protože jinak by se z toho zbláznil. Takže já jsem si 100% prošla tou cestou, kdy jsem hlavně řešila sebe, ten svůj odpad, ten svůj dopad. Mluvila jsem i jako s ostatníma, ať už jako s babičkama nebo s náhodnýma lidma v obchodě a tak. A vždycky jsem hodně řešila sebe. Vždycky jsem řešila, jak můžu já mít co nejmenší dopad a řešila jsem to opravdu jako hodně, že bych si neužila ani párty, kde se prostě používaly plastové kelímky, protože bych celou dobu jenom na to myslela. Můj oblíbený moment, když jsem byla na jedné vesnické zábavě a oni tam přišli a říkali: Rozo, tady to je skvělý, víš v čem? A já říkám: v čem, pro boha? No, ty si tady dáš panáka becherovky, je to v plastovém kelímku a ty to kopneš do sebe, hodíš na zem a
šlápneš do trávy, není to skvělý. A já jsem z toho byla úplně hotová. A já jsem celý ten večer strávila tím, že jsem chodila mezi stolama a jako skládala jsem na sebe ty plastové kelímky, abych je přinesla domů a jako vytřídila. Já jsem z toho byla úplně hotová. A potom si pamatuju taky jako situaci, kdy bylo hrozný vedro a já jsem třeba neměla svůj vlastní láhev a já bych si prostě nekoupila láhev v obchodě, protože jsem nechtěla prostě použít ten jednorázový plast. Takže já jsem řešila hodně tu svoji udržitelnost, tady ty jako jednotlivosti, maličkosti a potom jsem se dostala právě k té politice. Já jsem vlastně v 15 vyzkoušela model OSN, simulaci OSN, kdy jsem zastupovala, to je pro posluchače taková hra, vlastně kdy si studenti hrajou na jako delegáty z různých zemí a mají řešit světové problémy a je to vlastně o tom, aby člověk, ten student pochopil, jakým způsobem fungují mezinárodní vyjednávání. A já jsem zastupovala Bolívii v otázce deforestace. A teď jsem si říkala, tyjo, já jako jeden delegát, když se mi podaří tady všechny ostatní přemluvit, tak my dokážeme tady podepsat dohodu, jak říkám, hra to je, ale dokážeme podepsat dohodu, která sníží deforestaci o třeba půlku. A to je něco, co se i stalo třeba v Brazílii, že když po Bolsonárovi vlastně byl zvolený Lula, tak najednou opravdu ta míra té deforestace se snížila úplně brutálním způsobem. A já jsem si říkala, tyjo, tak já se tady crcám prostě s každou jednotlivostí, nemůžu prostě spát z toho, že jsem byla na párty, kde se rozšlapávaly kelímky do země. A to jedno politické rozhodnutí může udělat mnohem větší vliv. A já jsem od té doby právě začala se o to starat. Zjistila jsem, že existuje nějaká jako politologie, takový obor o politice, a tak jsem ho začala studovat. A teď jsem na té environmentální politice v Paříži, protože si právě myslím, že tam je ta váha. Není to jediný určitě, jo, jako je spoustu možností, kde člověk může prosazovat dekarbonizaci a udržitelné myšlenky, ať už třeba člověk může být v technologiích, že může něco bádat, vymýšlet nový materiály a tak. Pro mě to byl jako tohle se mi líbí, tohle mě baví, tohle já chci dělat a dává mi to smysl. Takže pro mě vždycky, když se mě někdo ptá, co můžeme udělat nejvíc pro životní prostředí, tak říkám volit. Ale samozřejmě to není jediný, já prostě pořád dělám spoustu věcí udržitelně, ale vnímám to spíš z morálního hlediska, než bych si myslela, že tím úplně jako něco brutálně měním, spíš mi to tak přijde, že když o tom mluvím, tak bych asi taky se tak měla jako chovat. A zároveň bych neřekla, že ten vliv jednotlivců nemá žádný smysl. Jo, podívejme se na maso, jo, že když byli vegani, vegetariáni v 90. letech, tak to musí být úplně šílený. Já vůbec nechápu, jak ty lidi žili, že jo. Nikde si nemohli dát žádnou vegetariánskou, veganskou alternativu. V obchodech neexistovalo nějaký jako tofu v běžném supermarketu, že jo. A teď, i když jedu jako na vesnici, tak v zapadlém Koopu tam prostě najdu jednu cihličku tofu. To prostě tak rozhodně dřív nebylo. A kolik máme dneska alternativ, že každá restaurace má tu vegetariánskou, veganskou alternativu. Všechny jako fast food chainy mají taky. Tak to je přece jako jasný důkaz. To nebyla žádná regulace. To je jasný důkaz toho, že potom ta poptávka byla, že jo. Možná ještě ve školních jídelnách by se to mohlo zlepšit. Ano, to jsme třeba dělali petici a to je třeba to, co říkám právě lidem. Když se mě ptají, co můžu udělat, tak já říkám, hele, je určitě fajn začít u sebe, protože přece jenom si to člověk tak osahá, že jo. Tak prostě zkuste třeba jíst méně masa, ale pojďme se vždycky zamyslet, jak můžu udělat ten efekt větší než já sám na sebe. Takže třeba v Menze na Karlově univerzitě byla právě petice, která žádala, aby půlka jídla byla vegetariánská, veganská, druhá půlka teda masová. A podařilo se tady tu změnu jako protlačit. To vždycky říkám, hele, jestli jste na střední a máte nějaký vedení, který je třeba tomu otevřený, tak zkuste to navrhnout, aby tam půlka třeba jídel byla vegetariánská ve školních jídelnách. Nebo když si chcete třídit bioodpad, tak když bydlíte v SVJčku, tak zkuste jako zařídit pro celý barák tu popelnici a nejenom jako, že vy to budete někam jako odvážet a nosit. Takže vždycky doporučuji, prostě podívejme se kolem sebe, kde můžeme udělat ten největší dopad, že kde můžu udělat víc než já tu jako individuální činnost. A to je i něco, co ta Catherine říkala, že jo, že ten pocit toho, že jsme jenom jednotlivci, je ten největší problém, protože nejsme, že jo, nejsme jednotlivci, máme kolem sebe celou společnost, která na nás nějak reaguje, my reagujeme na ní. A zároveň tam ještě se mi hodně rezonovalo, a to je to, co často říkám, že každý můžeme v tom svém oboru se snažit hledat, kde jsou ty momenty, kde můžeme zatlačit na něco environmentálního. Když jsem prostě pracovala v Národním divadle, tak jsem tam prostě otravovala úplně všechny, že prostě nebudeme používat brčka, zůstanou vzadu a když si někdo specificky o ně řekne, tak je přineseme. Bohužel jsem tam někon byla po nějaký době znovu, bohužel jsou zase zpátky. Okay. Prostě potřebujeme víc rozárí do každého divadla. Jo, tak tady to je příklad nějaký brigády, ale prostě člověk, který je v bance, může nějakým způsobem tlačit na to, aby se
že když se dávají hypotéky na domy, tak aby se třeba hlídalo, jak jsou na tom tepelně, jak jsou zaizolovaný třeba, nebo když je někdo učitel, tak MŠMT má skvělé metodiky, jak třeba i do hodiny matematiky dát právě nějaký jako aspekty environmentálního vzdělávání. Viděla jsem ty skvělé jako pracovní listy, co tam mají, jak třeba v chemii se dá počítat, že molekulární hmotnost, tak se dá jako počítat na atmosféře, že kolik je v té atmosféře třeba toho CO2. Takže každý může v tom svém oboru, v tom svém okolí, co dělá, se snažit hledat, jako kde může udělat ten větší rozdíl. Bedny na rádiu Wave. Kdyby se tě někdo zeptal, proč natáčíš videa, přestože studuješ na fajn univerzitě, zabýváš se politikou i velmi detailními fakty, která vyplývají z přírodovědeckých výzkumů, co bys takovému člověku odpověděla? Cítíš se jako influencerka nebo spíš popularizátorka faktů o klimatu, jak jsem tě vlastně nazval v úvodu? Jak vnímáš ten svůj kanál samotný, Instagram? Je to možná spíš nástroj? Já se vždycky řídím tím, kde můžu udělat nejvíc dobra, kde můžu udělat největší nějaký impact. A já jsem právě jako naivně trošku měla stáž hnedka po maturitě, právě v parlamentu, a trošku jsem měla naivní pocit, že tak já se všechno naučím, prostě budu si brát předměty z přírodovědy, budu si brát předměty z práva, budu si brát předměty z politologie, všechno se prostě naučím, budu vědět, půjdu do té politiky a tak to udělám. A teď jsem vlastně přišla velmi rychle na to, že těch lidí, který tomu rozumí, je hodně. Že je spoustu lidí, kteří to mají vystudovaný, kteří to znají perfektně, mají to prostě nacvrkaný, nebo mají třeba napsaný ty zákony, že jo, ale není tam ta podpora, že jo. Jak jsem říkala o tom sexování těch kuřat na začátku, to se nikam neposunulo, protože proto nebyla podpora a proto já jsem vlastně začala s tím Instagramem, protože jsem si řekla, hele, já můžu být sebevzdělanější politička, ale jakmile proto ta podpora nebude, tak je to úplně všechno jedno. Že prostě pokud ty lidi to budou vnímat jako téma, který mu nerozumí, který je třeba děsí, straší, vlastně nevědí, co si pod tím mají představit, tak to nemá vůbec žádný smysl. A jako já můžu být nějaká expertka někde v OECD nebo já nevím, někde v OSN, ale to neudělá tu změnu. Jestli chceme společenskou změnu, tak musíme mluvit s lidma a o to se jako snažím. A zároveň vnímám, že to není navždycky, že asi nechci být jako navždycky popularizátorka udržitelnosti a vědy a faktů, ale v tenhle moment mi to přijde jako logický nějaký řešení, že jako studentka, co můžu nejvíc udělat pro nějaký jako co největší impact. Výkon versus energie, mi to přijde jednoznačně, že to dává smysl. V podcastu jsme mluvili taky s Anou Lemke ze Stanfordu a s Vojtou Hlaváčkem z Brainu JAR. Být influencer nebo greenfluencer vlastně asi vůbec není jednoduchý. Máš nějaký osobní strategie, jak být na sociálních sítích zdravěji a nezbláznit se z toho? Myslím, že to je k zbláznění. Myslím, že to je hodně k zbláznění. A sama se sebou každý den řeším, že jako pojďme natočit ještě další video. Je to určitě extrémně vysilující, jako energeticky náročná práce. Můj mindset je takovej, že já jsem se setkala s takovýma lidma v životě, který tak moc neměli štěstí, že já přece jako nemůžu si jako stěžovat, že je to náročný. Já jsem v situaci, kdy jsem měla vždycky střechu nad hlavou, vždycky jsem měla co jíst a já nemám vůbec jako nárok si na cokoliv stěžovat. A prostě jsem v tomhle jako hodně přísná na sebe. Viděla jsem extrémní chudobu, viděla jsem lidi, kteří od 8 let pracovali v továrně na oblečení, kterými si kupujeme a já jako nemůžu se jako tvářit, že to nevidím a že to je v pohodě. No a máš nějaký způsoby, jak třeba i s tím mobilem pracovat nějak zdravěji? V naší generaci má mnoho z nás tendenci po probuzení scrollovat. Mnoho z nás by se toho rádo zbavilo. Daří se ti to? Moc ne. Řeším to, mám pocit, že je to hodně o tom, jak se člověk cítí, že minulý rok jsem zažívala v rodině spoustu vlastně nehezkých věcí a tam jsem hodně vnímala, že člověk, nebo já, jsem prostě tíhal k tomu na tom mobilu víc bejt a vlastně jako utápět ty svoje myšlenky do toho mobilu, tak jako by třeba starší generace se šla jako opít nebo si dát cigaretu, tak prostě já jsem si jako lehla do postele a scrollovala jsem a teď vnímám, že je mi mnohem líp, nějak se to jako vyřešily ty věci a už třeba nemám tolik potřebu, tolik po tom mobilu nesahám, ale hodně to vnímám, že je to prostě jako droga, že člověk se chce nějak jako oddistancovat od té reality, tak jestli má být úplně nějaká super konkrétní, praktická, tak mám takovou aplikaci, která se jmenuje OneSec a když to nainstalujete, tak vlastně ono vás to donutí před otevřením aplikací sociálních sítích se nadechnout, vydechnout a musíte napsat, proč tam jdete, jakože tam kliknete na nějaký tlačítko. Tím vás to jako donutí si zamyslet, jako hele, proč na tu aplikaci jako jdete? Je to proto, že tam opravdu potřebuji jít něco udělat, anebo jdu scrollovat? Tak to si myslím, že jako pomáhá takováhle maličkost a snažím se na tom mobilu nebýt hnedka z rána, že to je
jako zrádný. Ale já upřímně za stolik neskroluju, můj problém je spíš, že já jsem hodně aktivní s tou svojí komunitou a hodně moc chci těm lidem odpovídat, chci každému zodpovědět na otázku, lidi mi často posílají, já nevím, třeba motivační dopisy na univerzitě a chtějí, abych se jim na to podívala a já prostě potom nemůžu na to říct ne, protože každému chci pomoct. Nebo mají různé dotazy, trápí je něco doma a já mám hrozně potřebu to vysvětlit, nebo v komentářích, když je třeba někdo na někoho hnusnej, tak to tam prostě jdu odmoderovat, jdu to tam prostě promazat, že jako tady to se nebude dít v té komentářové sekci. Tak jako já to mám spíš jako hodně údržbu té komunity, než že bych scrollovala. Těžko se mi tomu nastavují nějaký hranice, protože prostě to vnímám tak, že přece jenom je to moje publikum, díky kterému já můžu tvořit to, co tvořím a tím pádem se cítím jako hrozně zavázaná těm lidem to vracet zpátky. Kde vidíš v dnešním světě naději? Já si myslím, že jako lidstvo jsme vždycky ty věci zvládli. Zároveň, když někdo říká, ale jako lidstvo jsme vždycky všechno zvládli, tak v pohodě, tak to nemusíme řešit. Tak já říkám, ty seš lidstvo. To potřebujeme jako řešit teď hned. To není, že nějaký abstraktní lidstvo něco vyřešilo, takže musíme makat, ale zároveň věřím tomu, že se nám to musí povést, protože prostě jako nevidím jinou alternativu, než že se nám to povede. A naději i jako čerpám třeba z historie. Mám oblíbenou knížku od Rutger Bregman Morální ambice. Už jsem ji celou jednu vysvětlovala v jednom dílu na rádiu Wave, tak kdo má zájem, tak můžete se jít podívat na tu epizodu. Ale v principu on je historik a on tam vypráví o různých momentech v historii, kdy se podařilo společenskou změnou něco překonat. Jako třeba když bylo otroctví, tak to vypadalo jako, že je nemožný, aby skončilo otroctví, že na tom byla navázaná celá ekonomika, prostě tak fungovali všichni, když všichni v té době měli otroky na polích, zejména to je kontext Ameriky a Velké Británie. A to byla nemyslitelný, že by se to změnilo. A upřímně si myslím, že zrušení otroctví bylo ještě těžší, než jako řešit změnu klimatu. Nemám k tomu žádný jako vědecký důkaz, jenom si to trošku myslím, že v tom myšlení těch lidí to mohlo být podobně nebo maličko těžší. Takže jako i takhle čerpání z té minulosti, že v minulosti se taky děly hrozný věci a podařily se ty věci vyřešit, posunout dopředu. Tak věřím, že i tohle se nám pomůže a zároveň i z toho čerpat nějakou inspiraci, jak bychom třeba měli komunikovat, řešit, tak tam určitě jako čerpáme inspiraci a naději zároveň. No a otázka, jestli vlastně i tady v Česku, v Československu nebyl ten pád komunismu taky takový bod zlomu. Ona o těchto bodech zlomu právě mluvila i ta Katrin. Ty si ten rozhovor četla, vlastně ten náš podcast je o tom, že propojujeme v nějakém ohledu mladý Čechy s významnýma lidma ve světě. Když bys mohla něco Katrin vzkázat, co by to bylo? Mně to zní jako, že dělá skvělou práci. Moc obdivuju, jakým způsobem ona propojuje tu změnu klimatu jako exaktní vědu právě s těma společenskýma, protože někdy vnímám od některých lidí, kteří právě jsou v těch exaktních oborech, že jsou třeba překvapení z toho, že proč ty věci jako nejdou, proč to ty lidi nechápou a že tam trochu někdy chybí ten jako nějaký společenský aspekt a naopak určitě. Takže já jako extrémně si cením toho, jak ona vlastně ty dvě témata propojuje a skvěle o tom mluví. Tak já bych jí jenom jako asi popřála hodně štěstí a ať pokračuje v tom, co dělá. Pokud s tebou někdo, kdo nás právě poslouchá, sdílí tvoje přesvědčení o změně klimatu, jaký krok může udělat právě teď? To je náročná otázka, protože nevím, v jakých momentech se ti jednotlivci nachází. To vždycky říkám, že tady s těma radama je to těžký, že já nevím, jaký je váš background. Je to tak, že jezdíte po Praze po linkách metra autem, tak bych vám poradila, hele, možná to auto nechte doma, projeďte se metrem. Někomu, kdo má 3 děti, žije někde na vesnici, pracuje 2-3 práce a snaží se nějakým způsobem uživit, tak bych řekla v klidu, na vás to jako neleží, spíš pojďme najít způsob, jak vám můžeme pomoct, ale myslím, že nějakým prvním dobrým krokem je o tom se vzdělat, protože stejně jako já, když jsem se o to začala zajímat, tak jsem řešila vlastně věci, které teď vnímám, jako že to vlastně bylo úplně nelogický, jakože jsem nejvíc řešila brčka, který tvoří nějakou 1% plastového odpadu. Tak podle mě zajímat se o to, kde jsou ty největší páky, kde člověk může něco udělat a o tomhle se vzdělat, tak to je podle mě moc nápomocný. A vždycky říkám, jestli máte dost peněz, pojďte je darovat. Pojďte to třeba darovat na NRDC, což je advokátní skupina v Americe. Oni jsou teda po celém světě, ale teď v kontextu, jako co se děje v Americe, mi to přijde, že to dává smysl. Nebo si vyberte nějaký environmentální hnutí u nás. Teď ty environmentální hnutí na tom prostě některý jsou špatně vzhledem k škrtům na ministerstvu životního prostředí. Pokud má člověk čas a nemá právě ty peníze a může třeba dobrovolničit, tak jak říkám, v tom kanálu Příležitostí je spoustu dobrovolnických akcí. Teď to byl přenos žab vlastně přes cesty teď na jaře.
nebo v létě se dělá obnova mokřadů třeba na Šumavě, tak to jsou věci, kde se člověk může zapojit a nějak jako pomoct a zároveň i spoznat se s lidma, kteří něco chtějí dělat jinak. Jestli někdo je student, tak může se pokusit zasadit něco v té škole, může to být pozvat si nějakého experta, který bude prostě přednášet, nebo to může být to jídlo, nebo to může být tříděný koše, nebo to může zorganizovat swap pro celou školu, což je prostě nějaká forma cirkularity. Tak takhle jsem ze sebe vysypala pár nápadů, ale určitě tam potřeba nějaké kreativity. Co je na té změně klimatu tak zásadní? Jsou to nějaké hodnoty, na nichž by se mohli shodnout úplně všichni? Já si myslím, že ta hodnota přírody samé o sobě je velká a že opravdu jako napříč celou republiku a celou demografii se shodneme na tom, že máme rádi přírodu, že rádi chodíme do lesa, že rádi sbíráme houby, borůvky, že jsme rádi v tom lese a to si myslím, že vám odkejve prostě každý a to je něco, na čem se shodneme všichni a že to musíme chránit je prostě jasný. Zároveň si myslím, že velkým nějakým jako bodem je právě ta bezpečnost a i nějaká jako ekonomická soběstačnost, nějaká odolnost. Chceme jako společnost být prostě rezilientní vůči těm změnám, které se dějou v tom světě, vůči těm šokům, ať už v energetice, v těch zemědělských potravinových řetězcích. Ale myslím, že na každého hlavně bude fungovat něco jiného a je to úplně v pořádku, že jsme různý, máme různé věci, které nás trápí, ale myslím si, že je úplně v pohodě tak k tomu přistupovat. Tak děkuji moc za rozhovor. Jo, já moc děkuji. Bedny. Rozhovory s lidmi, kteří mají co říct. Na rádiu Wave. Sérii Honzy Žižky poslouchej na webu wave.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. Díky, že jste doposlouchali až sem. Tématy dalších týdnů podcastu Bedny budou válečné zpravodajství, humanitární práce blízko válečné fronty na Ukrajině, i to, jestli se umělá inteligence skutečně podobá té lidské. Naslyšenou příště, loučí se Honza Žižka, mějte se fajn.